Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a máme tady dlouho očekávanou aktualizaci. Dneska se totiž na servery konečně dostala verze 1.0, která přepracovává spousty věcí. Především grafiku a zvuky a je to opravdu hodně. Něco z toho si dneska ukážeme. A taky si řekneme, jestli je důvod k tomu být z toho zklamanej, anebo spíš naopak. Spousty lidí totiž na tady tu verzi se zrovna moc netěšilo a já jsem si taky úplně nebyl jistý, co si mám vlastně myslet o tom. Protože když jsem poprvé viděl, jak přepracovali mapy, tak prostě mi to přišlo strašně nepřehledný a takový špatný prostě. No ale nebudeme předbíhat a pojďme se podívat na něco, co už je na první pohled viditelný. A to je to, že nám někam zmizela naše garáž. Teď už naše tanky budou stát u nějaký cesty a u nějakého tábora s dalšíma tankama a na skalách nějakýma obranýma pevnostma. Do toho se nám tady prochází pár lidí okolo, občas tady projede nákladák a celkově to vypadá docela pěkně, i když byl jsem už opravdu zvyklý na tu garáž. I tak se mi tohleto ale docela líbí, jenom si říkám, jak to zvládají slabší počítače. Nebude teďka ještě větší problém pro ty slabší počítače, protože co si tak pamatuju, tak pokud jste zapínali hru se slabším počítačem, tak ta garáž se načítala opravdu hodně dlouho. No a když se tady teďka hejbe tolik předmětů, jsme na takovým otevřeným prostranství a je toho tady hodně, nebude se vám to teďka načítat ještě pomalejc? Tady by mě velmi zajímaly vaše názory, a to hlavně těch, co mají třeba slabší počítače, jak vám to teďka zvládá tu garáž, jestli je všechno v pohodě, je to stejný jako předtím, anebo jestli se to načítá ještě pomalejc. Při zapínání hry ale taky berte ohled na to, že ta aktualizace najela dneska a vždycky ten den, kdy je aktualizace, tak se to všechno tak jako laguje, zasekává a jsou s tím prostě problémy. Takže určitě mějte trochu strpení. No a ještě když bychom zůstali tady v naší nový garáži, já tomu asi tak budu říkat garáž, protože prostě jsem na to už zvyklý. Tak když si to tady pořádně prohlídneme, máme tady teda několik tanků, co tu stojí. No a nejzajímavější z nich vlastně stojí tady vzadu za naším tankem, a to Somua SM, což je úplně nový prémiový tank. Je to osmičkový týr, francouzský těžák, a co jsem koukal na jeho parametry, tak vypadá docela zajímavě. Docela dost i přemýšlím o tom, že si ho koupím. Protože pokud máte o ten tank zájem někdo, tak ho můžete najít teďka v prémiovém obchodě. Ale na to se taky ještě podíváme. Pojďme se teďka aspoň trochu podívat na parametry toho tanku, ať víte, co od něj očekávat. Korba tady toho tanku je dělaná ve stylu těch nejnovějších francouzských těžkých tanků a vlastně i toho prémiového AMX M449 a zároveň věž vypadá jako kdyby byla z AMX 50 stovky. Je to totiž takovej mutant, no aspoň trochu si to projdeme, i když samozřejmě si někdy na něj podíváme podrobnějc, pokud ho teda budu mít v garáži a potom s ním odehraju nějakou tu bitvu. Máme tady teda zásobníkový dělo, jak už jsme u francouzských tanků zvyklí, no a průměrná průbojnost na APčku je 232, na goldu potom 263, takže to dělo je opravdu hodně podobný tomu, co má AMX 50-100. Je tu jeden veliký rozdíl, ale granátů v zásobníku máte jenom 5. Což při poškození 300 znamená, že pokud je každou ránou trefíme a prostřelíme, tak dáme za 1500. Což je docela zajímavý, protože spousty těžkých tanků na 8. týru má přesně 1500 HPček a docela často se vám bude stávat, že jednou vám to vyjde a ten tank zničíte a po druhý mu zůstane 5 HPček. Co je ale tady na tom tanku nejzajímavějšího, není to dělo, protože na to jsme u Francouzů zvyklí, ale to hlavně pancíř. HPček tady máme 1450, což je jenom o 50 míň, než má třeba IS-3. No a pancíř korby je zepředu 140, z boku 90 a zezadu 70. Jak vidíte, ta korba je hodně silná a zároveň je docela dobře sklopená. Stejně jako to má právě AMX M449, anebo i celkově ty ostatní nový francouzský těžký tanky, co přišly naposledy do hry. Korba teda vydrží docela dost, a to hlavně mezi osmičkovýma týrama, prostě nebude to jednoduchý to prostřelit. Největší problém s tady tím budou mít nízký tanky, jako je právě IS-3, jako je třeba Defender, protože tím, že jsou nižší, tak na ten pancíř ta střela poletí jakoby tak, že se to bude docela často odrážet. No já si myslím, že to v bitvě poznáte sami. Pokud se podíváme na věž, tak je to klasická věž AMX 50 stovky, která absolutně pancéřovaná není, ale v tomhletom případě, u tohohle tanku Somua SM, má dokonce i ta věž hodně slušný pancíř. Má totiž zepředu 120 a zároveň ten tvar té věže prostě nahrává tomu, aby se ty střely odrážely od ní. Zepředu tady ten tank, která bude hodně těžko průstřelný, jak jsem říkal, hlavně mezi osmičkovýma týrama. Pokud se dostane mezi devítky a desítky, tak tam může asi prostřelit docela jednoduše.
Je to docela překvapení, je to vlastně první francouzský těžký tank, který má zásobník a zároveň má hodně dobrý pancíř. A čím víc o něm mluvím, tím větší chuť mám si ho jít koupit. No ale zároveň tím, že to má docela silný pancíř, tak se nám tu snížila pohyblivost. Maximálka je totiž jenom 37 km za hodinu a zrychlení je takovej ten průměr. Znamená to, že tady ten tank už se nebude moc tak rychle posouvat po mapě podle toho, kde je ho zrovna potřeba, ale měl by stačit bez problému třeba IS-3kám a proto by vůbec nebylo špatný jezdit třeba 3 IS-3ky a mezi nimi dvě tyhle ty Somui SM. Tím myslím samozřejmě v týmovkách. U tady toho tanku je rozhodně důvod se obávat, protože porazit ho s osmičkovým týrem nebude vůbec jednoduchý. Jestli jste doteď měli problém s AMX 50-stovkou, která na vás vyjela, vystřílela zásobník a potom vám zmizela, tak tady je problém trochu jiný, protože vystřílí zásobník, zůstane tam, ale vy máte problém to prostřelit. Ohledně tady toho tanku je tu ale ještě jedna věc, která mě hodně těší. Tady ten tank byl totiž už hodně dlouho ve hře. Podobně jako některé tanky, které jsme si ukázali, jako třeba Kyrovet 1 nebo Objekt 244, a podle mě tady to otevírá i tu možnost, že ty ostatní tanky, které jsme si ukazovali v minulém videu, přijdou do hry taky. Tady ten tank bude opravdu hodně zajímavý a podle mě dokáže docela slušně zamíchat týmovými bitvama a celkově i klanovkama mezi osmičkovými týrama. Budu asi muset rozšířit svoji garáž o jeden další prémiový tank. No ale aby se tohleto video netočilo celý kolem jednoho tanku, pojďme se podívat na další věci, co tahle ta aktualizace přinesla. Pokud si tady dole přepneme mezi národama, tak se nám tady konečně objevili Italové. Což znamená, že opravdu každou chvíli se dočkáme už prvního italského tanku. A navíc, pokud se podíváme do kasáren a budeme si chtít naverbovat úplně novýho člena posádky, tak už si můžeme naverbovat člena posádky pro italský tanky, konkrétně pro střední tank Progetto 40, což je osmičkový prémiový tank. Znamená to, že už je připravený pro to, abychom si s ním zahráli a už je ve hře. A teď už se jenom čeká na to, až bude na prodej. Takže brzy se dočkáme prvního italského tanku. No a ostatní italský tanky, pokud všechno půjde tak, jak má, tak by snad měly přijít v příští aktualizaci. Bohužel, Poláci ještě nic a já mám pořád ty polský nápisy od Vánoc, který na pudl nejdou dát. V tomhletom videu se ani tak nezaměříme na všechny ty předělávky map, na to se můžeme podívat někdy jindy, protože to by tohleto video mělo víc jak půl hodiny. Mapy celkově, to je věc, který jsem se bál nejvíc v tady té aktualizaci. Jsou strašně nepřehledný a docela se v nich i ztrácím. Myslím si ale zároveň, že to je jenom o zvyku. Hned v první bitvě, kterou jsem si pustil, se našlo spousty lidí, kteří nadávali na to, že tahle ta hra je úplně zkažená kvůli tady té nové verzi. Nemyslím si, že tady tu hru by nějak zkazily ty mapy, je to prostě opravdu jenom o tom si zvyknout. Čeho se ale bojím víc, je to, jak to budou zvládat slabší počítače. Budu opravdu rád, když mi napíšete do komentářů, hlavně ty, co mají slabší počítač, jak vám tahle ta aktualizace jede, jestli se vám to nějak extra neseká a jestli vám to vůbec funguje. Doufám, že vám to bude fungovat bez problému. Vraťme se ale ještě k těm mapám. Kromě toho, že jsem se teda po nich ztrácel, jsem narazil hned na pár věcí, které jsem absolutně nepochopil. Jako první, co jsem potkal, bylo na mapě opatství, kde jsem najel nějaký místo, kde se mi zdálo, že hoří cesta. Úplně bezdůvodně, takže jsem vůbec nechápal, co to je. A když jsem dostal mapu Útesy, tak jsem vůbec nepochopil nic. Pokud jste už viděli předělanou mapu Útesy, tak asi pochopíte proč. Grafika samozřejmě vypadá pěkně a v nastavení si teďka můžeme změnit spousty věcí, co se týče grafiky, které ani dřív měnit nešly. Což si myslím, že je celkem dobrý. No a taky jsem si všimnul, že pokud se podíváme do výzkumu, vybereme si čínský tanky, tak nám z prémiového obchodu zmizela T-34-3. Takže pokud jste ji už měli v garáži, tak právě máte v garáži další ze vzácných tanků, který už nejdou koupit a půjde koupit samozřejmě jenom při některých příležitostech. Ještě než vyrazíme z garáže a půjdeme se podívat na hlavní stránky, kde je taky spousty věcí, které stojí za zmínku, tak bych rozhodně zmínil naprosto úžasně přepracovaný zvuky. Moc se mi líbí ta naprosto skvělá dramatická hudba, která začne hrát ve chvíli, kdy některý z týmu má, myslím, 10 zničených tanků a zároveň je úplně nová hudba ve chvíli, kdy se vám načítá mapa. Chtěl jsem říct dramatická hudba ve chvíli, kdy se vám načítá mapa, ale pak mě napadlo, že největší drama někdy je, jestli se vám ta mapa načte. Tohle jsou tak nějak moje pocity z tady té nové verze. Samozřejmě z těch map nejsem úplně nadšený, ale počítám s tím, že jakmile se na to zvyknu, tak třeba, já nevím, za měsíc už to nebudu vůbec brát, jakože se něco změnilo.
Rozhodně mě ale zajímají i vaše názory a doufám, že mi je napíšete do komentářů, co si o tady té nové verzi myslíte. Ale v případě, že budete psát něco negativního na to, tak poprosím, jestli by to bylo možný slušně. Protože slušný komentář má vždycky větší hodnotu. Pojďme se ale teda z naší venkovní garáže přesunout na hlavní stránky a ještě se na něco podívat. Máme tady dneska totiž ještě dvě novinky, na které se podíváme. High Five, je tu Somua SM a prémiový obchod speciály verze 1.0. No a nejdřív se podíváme na prémiový obchod speciály verze 1.0, protože s tady tou verzí přišly i speciální nabídky do obchodu, které budou trvat ještě 12 dní. Jsou to takové speciální nabídky, kdy si koupíte tank téměř za stejnou cenu jako předtím, osmičkovýho týru samozřejmě, ale dostanete k němu spousty bonusů. A ty tanky, které si můžete takhle koupit s těma bonusama, jsou tady i vypsaný. Jsou to teda všechno tanky, které se dají normálně koupit i v obchodě za zlaťáky, no ale tady si je teda můžete koupit s nějakýma těma bonusama. Pokud teda některý z nich si zrovna budete kupovat, tak využijte tady těch výhod. I když předpokládám, že pokud se někdo bude kupovat zrovna nějaký prémiový tank, tak to bude ta nová Somua SM a ta tady v těch výhodných balíčkách není. Pojďme se podívat, co všechno tady ty balíčky přinášejí. A jak už jsem říkal, stojí téměř to samý, jako kdybyste si ten tank kupovali samostatně. Ukážeme si to třeba na IS6. Máme tady teda nabídku IS6N Carly Teklif. Já jsem si tu stránku nastavil česky, ale prostě nevím, co k tomu říct. No, napište mi do komentářů, co na to říkáte. Asi se stala někde nějaká chyba. Ale to důležitý, co tady k tomu balíčku dostaneme. Samozřejmě, pokud si ho koupíme, stojí nás 1051 korun. Dostaneme v tom balíčku IS6 a stání v garáži, což je takový běžný. A teď ty bonusy. Dostaneme totiž ještě 30 dní prémiového účtu. A prémiový účet se hodí každému. 15 misí, 5x více zkušeností za vítězství. Což samozřejmě taky se hodí, pokud chcete třeba rychle vylepšit posádku, anebo chcete rychle nasbírat zkušenosti, které potom můžete překonvertovat. A k tomu ještě 5x osobní záloha plus 300% zkušeností pro posádku na 2 hodiny. A to je zase proto, abyste hodně rychle mohli vylepšovat posádky. No a všechny ty balíčky, tyhle ty bonusové, které jsou teďka na prodej ještě 12 dní, vlastně vypadají úplně stejně. Dostanete tank, 30 dní prémiáku, 15 misí a 5 osobních záloh. Strašně se mi líbí, jak tady do pozadí dali toho zlatýho Defendera. Takže právě jsme potvrdili, že Defender je novej typ 59. No a jako další tady máme teda nabídku na Somu SM, což je teda úplně nový prémiový tank, který je poprvé dostupný. Jeho parametry jsme si už ukazovali ve hře, ale pokud třeba zrovna stahujete aktualizaci a chcete se na ně podívat, tak tady na hlavních stránkách to máte hodně pěkně udělaný a můžete si to projít, jaký má dělo, jaký má pancíř na věži, na korbě a jak je na tom s pohyblivostí. Co nás ale taky bude určitě zajímat, to je cena nejlevnějšího standardního balíčku, takže pojďme se na něj podívat. Balíček stojí 984 korun, což na osmičkový prémiový tank, který vypadá docela dobře, není vůbec špatný. A navíc nabídka tady bude ještě 15 dní, takže pokud teprve přemýšlíte o tom, jestli si ho koupíte, nebo třeba teďka nemůžete a právě až třeba z těch 15 dní, nebo třeba za 10 dní, tak ještě je čas. Já o něm teda určitě budu taky přemýšlet ještě pár dní a pravděpodobně si ho nakonec koupím. Mám těch prémiových tanků už nějak moc. Samozřejmě, pokud se vám chce utrácet trochu víc za tady ten Somua SM, tak si ho můžete koupit i ve větších balíčcích s nějakýma dalšíma bonusama, ale myslím si, že pro většinu hráčů je důležitý tady ten balíček. Vraťme se do garáže a já si myslím, že je na čase se rozloučit. Dostáváme se na konec tohohle videa a já jsem hlavně hodně zvědavý na to, jaký komentáře budete psát, protože mě strašně zajímá váš názor na tuhletu verzi a na ty novinky, co přidali do hry a předělávku těch map. Všechny vaše komentáře si rozhodně přečtu. Tohle videa je to ale už teda všechno, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru nebo i lajkem. Pokud se vám tohleto video nelíbilo, tak dejte dislike, ale hlavně napište, proč se vám nelíbilo. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Nezapomeňte se přidat na Facebookovou fanpage, která bude dole v popisku. Napište nějaký superový komentáře. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau.